vás. Září je měsíc vinobraní a tak kam jinam vás pozvat než na Jižní Moravu, kde velká většina našeho vína vzniká. Poradit nám přišel Jaroslav Machovec, ředitel Vinařského fondu. Hezký den. Hezký den i vám. Vinobraní se konají skoro v každé vinařské obci a vesnici a každé je trochu jiné a něčím zajímavé. Navštívit můžete akce, kde se potkáte s 10 000 dalšími návštěvníky a takovému počtu odpovídá i program na několika pódiích a množství nabízeného vína. Ale stejně tak můžete zavítat i do menších obcí, kde se vinohrání odehrává v komornější atmosféře. A jaká jsou tedy tam největší? No těmi nejznámějšími a zároveň největšími jsou Pálavské vinobraní v Mikulově a Historické vinobraní ve Znojmě. Letos se konají dva víkendy po sobě. Pálavské 6. až 9. září a Znojemské o týden později, 13. až 15. září. Kromě výborného vína a burčáku patří k programu vystoupení známých hudebních skupin. Městem prochází historické průvody, hraje se divadlo, na náměstích probíhají trhy a další program. Pokud dáváte přednost menším vinobraním, určitě stojí za návštěvu ta ve Velkých Pavlovicích, Velkých Bílovicích, Valticích nebo Bzenci. Jen pozor, všude si zarezervujte ubytování s dostatečným předstihem. Vinobraní ale nejsou výsadou pouze Moravy. No máte úplnou pravdu. Skvělá vína se vyrábí i v Čechách a tudíž se tam také slaví vinobraní. Mezi ty největší patří například v Mělnice, Litoměřicích, na Karlštejně anebo i v Praze. Děkujeme za pozvánky.